Trošku, vole, není půlka pánvičky. To v tom plavalo potom, vole, ty vajíčka. Tak nemáš vole. dávat půlku pánvičky, vole, ale máš dávat trošku 2 lžíce. Tak, vole, myslíš, že tady mám břičky nebo co, vole? Ne, určitě, jasně, že máš, vole, čím jsi to asi jedl? Ne, čekej, vidličku, vole. Já jsem normálně dostal hlad z vás. Já před chvilkou měl svíčkou udělanou Ty vole, hezky. jsi taky hajzel. Ja si idem povedať, ja si dám spravím risotto, kým si tento spraví vajíčka. Olej, vole. Teraz hľadaš olej? Jestli nevíš, kde je olej, tak tě zabiju. Už mám olej, už jsem dobrý, už jsem Tak, našel. 2 lžičky oleje. Takže od oka zhruba, jo, tak 2 lžičky. A jak chceš asi dávat jinak lžičky? Ej, tak volá to vyfotím a pošlu ti to, jestli tak může být, vole, co to Ne, dej tam prostě 2 lžičky. Vole. Ej, tak velký nebo jakože malý? Velký. Velký, dobře, tak moment. Třeba lopatu. Kámo, on by to udělal. Prestaň mať sprosté reči, lebo on ťa zobere do slova. A počkej, čambo, teď my to chceme lopatou, ne? Přeci my to jíst nebudem. Ty vole, ty vole. Čiže stačí To je naberačka, stačí normálně naberačka na polievku. No, No, asi kaplo větší, mi tam tak větší. 3 lžičky, no, dobrý. Máš tam, dobře, teď si vem vajíčka. Ještě v tom obalu. Jakože... V tom obal, myslím, že to dá to, ne, vole? Jumbo, daj mu ešte Jo. bezpečnostnú otázku, že či použil malú alebo veľkú lyžicu. To už se ptal. Tak dobře, máš vajíčka? No, mám tady vajíčka. Rozklepe je. Prostě ťukni, Do otevři ho, hrnku, hoď to že na jo? pánvičku. Ťukni, Do otevři, hrnku hoď to na nejdřív, no. pánvičku. Tak do hrnku to máš, pokud nejseš expert a spadlo by ti tam nějaká část vajíčka. No Do vidíš, jak, skořápky. vole, kámo, když nevím, jak se to vaří, tak jak můžu být expert, vole. Dobre, on varí miešané vajíčka, fajn. Tak. Dej si to do Čekej, hrnku. čekej, hledám hrnek. Ty vole. Ty jsi Tak toto skončí na YouTube, chlapci. No, jsem tady. Tak, no super, máš hrnek. No, mám hrnek, taký pěkný, vole. Vem, máš hlad velký, malej nebo střední. Tak napůl. Tak na půl, tak vem 40 vajíček. Ne, 5 vajíček. Ne, jakože kolik, vole, tak 4 nebudou Pět. stačit. 5. Takže 4. Čurák. Drž mu, vole. 5 vajíček. Do hrnku. OK, tak počkej, vole. Já tady rozklepu, vole, rozšlehám všechno. Co bys si šlehal? Ale klid, vole, neboj se. Chvilku, moment, já jenom odepíšu. Dělej jídlo a ser na odepsání. Ale to já nemůžu, vole. Já ti říkám ser na ní. Na koho? Na koho asi? Já teďkom jsem odepisoval engineerovi, tak nedělej, vole. Jo, to znám, to znám. Kámo, čekej, vole, to vajíčko je nějaký tvrdý, vole. Au, Tak dávaj ho to. rozklepni. Není vařený? Nech... Hej, já si, vařený vajíčka. Tak to áno. Hej, ty vole, to je tak lepkavý, to je hrozný. Nějaký zkušenosti? Tak na to vůbec nešahej. Proč na Tak to ale, šaháš? vole, nějak to musím otevřít, ne to vajíčko, vole. Však to rozkřápneš a vole, otevřeš to jakože No tam však palce právě. a palcema, vole. A vůbec se tě to nedotkne skoro. Kámo, to mám na těch palcích úplně, vole. Kamo, To je hlavne hnus. to nerozklepávaj o notebook, hej, prosím ťa. O hlavuč. Hej, ale čekej, Jumbo, to je špatný. Já tam mám 3 vajíčka a ten hrnek už je plný, vole. Děláš Tak si tím. ze mě. Hej, ne, Ty jsi tak vzal čekej. panák, ne? Ty jsi vzal hrnek na panáky, vole. Spoludecákom. Hej, tak vole, moment chvilku ještě. Já vytáhnu další hrnek, vole.
Tak, Tuky, Ano, pane. ty co? Dáme dneska co, Jail? Dneska půjdu brzo spát. Kompot vyjedaný. Taky jsem se mu včera smál, že to. Tak, vole, už ťukám poslední vajíčko, vole. Aplaus. No to ještě není všechno. Tak, ty vole, to úplně teče z toho hrnku, vole. Máš děra Kámo, to v jeřině. přetíká, čekej. To je v hajzlu. Člověk, který umí udělat míchaný vajíčka. Nebylo by jednoduše najít si recept na netě? Ale Tam však píšou já jsem sračky, vole, nejlepší. tomu nevěřím. Tak, no, hej, tak čekej, co teďkom teda, vole? Teď to hodíš na pánvičku. Ale bez hrnečku, prosím tě. Já čekej, nemám to nejdřív, vole, nechat rozehrát trošku. Můžeš. Na 6. Na 7 klidně. To je do 6, no. To je úplně jedno, klidně to tam hoď hned. Ale tak, vole, není to lepší nejdřív rozehrát, teď to tam nedávám, vole, za studeno. Ale dúfam, že si tie škrupinky dal preč z toho, keď si rozbil to vajíčko. Z kořápky. To je jedno, pre nás sú to škrupinky, my sme Slováci. No Ja jo, som Slovák. hlavy. Tam normálně on nevěděl, co to je kedluben. Co to je? Ty nevíš, co je kedluben, vole? Je zelenina. Fuj. Tak Jo, kedluben. aha, vole, Úplne no. hnusná, taká česká, to, tak to znie. No, tak mi řekni, vole, ten váš název, vole. Kaleráp. Kelerab, vole. Kelerab, vole. Hej, Temerab. Jej. Temerab. Hej. Jemu zase prepínať, to už je hrozné toto. Víš, mě zase jebe, vole. Hej, tak čekej. No, já teda nechám chvilku rozehřát, ne? Asi. Počúvaj, na tom sporáku zapni aj oheň, nie len plyn, lebo potom takto ti to škodí. Kámo, vole, my nemáme na plyn, my máme už, vole, lepší. No, tak si to jen třeba na topení třeba, mě je to úplně jedno. Nie, tak ja to mám tiež na elektriku, takže My taky, no. my sme Chlapci, sa updateovali. Já jsem tu ten, co radí. Pš. Tak čekej. Jo, pravda. Čím to mám míchat potom ty vajíčka? Prstem. Jazykem, Co si děláš, prdel? Hej, tak to můžu Prostě. míchat. Vem míchanou dřevěnou vařečku, vole. Hej, tak čekej, já nevím, jestli tady nějaká je, vole. Ty si robíš srandu. tak utrhni větvičku. To vyjde na stejno. Jo, Dřevěnou vařečku. Vem už mám, dřevěnou vole, vařečku. už mám. Tak a míchej. Dokud to nebude, jak to bylo minulé. Já jsem tam ještě nenasypal, vole. Ty jsi... Hej, tak čekej, já tam teda naliju, jo? Byl bys tak hodnej. Tak, Prosím už to tě, tam je. nalej to tam. Mám to rozbít? No, výborně. Co bys rozbíjel? No ty vajíčka. Pánvičku bys rozbil? To Ty děláš si hrneček. prdel. Ty nerozbil ještě ty vajíčka. Ale jo, ale jakože jestli už mám zamíchat, vole. Jo, a přidej tam trošku Rozbít soli. zamíchat. Aha. Trošku soli. Jo. Hej, vždyť to nic nedělá, vole. Protože to ještě není Přidej rozmíšat. tam sůl. On čaká, že to tam naleje a bude to hotové. Hej, to je úplně, kámo, já ti to vyfotím, jo? Já ti to vyfotím, vole. Čekaj, já jdu pro mobil. To je troll. Idiote! Nesmíš to tam nechat. Kámo, už to fotím, vole, čekej. To je admina jailbreaku, prosím vás. Dej tam sůl. Zoberte mu práva. Nasyp tam sůl. Nasyp Kámo, tam čekej. sůl. Aspoň Kamo. půl kila soli. Nech ti tam nespadne telefon, lebo... Kámo, už to mám asi vyfocený, vole, já ti to potom pošlu, vole. Kámo, to vypadá úplně Já to hnusně. nechci vidět, já to nechci vidět. Ale chceš Radši. to vidět. Nechcete to vidieť nikto radšej. To Nestraš. trošku bělá, vole. No tak to zamíchej, dělej. A ty to míchá. Hodil... Jo, dal tu si sůl tam tu ještě, sůl. že? Můžeš Kolik tam soli? klidně... Tak aby ti to chutnalo. Špetku Vole, tak soli, děkuju. špetku soli. Špetku soli. To jsi říkala i minule, vole, a bylo to trošku víc. Špetka soli, že nabereš do palce a ukazováčku a... a prostě to posypeš, vole. Já znám ty tvoje špetky, vole.
A teraz dúfaj, že jeho pravá ruka sa nevolá palec, ale ľavá ukazovák. Dal jsem 2,5 špetky, jo teda. Ty jsi měl dát jednu špetku. Jo, ty furt úplně, vole, řídký. Tak s tím míchej! Já s tím míchám a tam úplně vidím ten olej, vole. No tak ho Děláš strkni. Nepoužil tu lopatu? Doufám, že nemáte nějaký 100 ty vole velký lžíce. To je mega. Prosím tě, Kámo, klikni, jakože takový trošku větší, no. No jasne. hele, prosím tě, klikni na ten odkaz, co jsem teď poslal, to je něco pro tebe. Pro mě? Jo. Teď tak počkej, teď míchám, vole, teď nemůžu. Ej, náhodou, to je husté, to, jak jsi to udělal, tyjo, to chci jaký... Normálne dáš si iba strejda Google a tam si naťukáš čo chceš a on ti to hodí link. Přesně tak. A to je hustý, ale to se mi líbí. To je dobré. Ty vole, no, to je krása. Budeš to míchat tak 4 minuty, 5. Ty pičo, je to úplně hnusný, fuj. Ej, to se nějak zrcává, vole, z toho jeden kus pomalu, vole. Ty vole. To je jak bábovka, vole. Jak to To je jak dokázal? bábovka, to je jeden kus, vole. Ty jsi zapomněl míchat, viď? Ne, já furt míchám. Teraz No už to- to chcem vidieť, teraz to Prosím tě, odfoť. co mícháš? Ty vole, Míchej ty Hernek. vajíčka. Pražný hrnek. Já vás zabiju, chlapci. já to jebu, vole. Jinak jsem chtěl říct dobrou chuť. No Ty jsi- vole. Ty jsi dal 5 vajíček a sereš na to? Ne, jakože furt Tu to je video, jsme to míchám. dali Kámo, Afričančata. kdybys to viděl, vole. Pošli vám fotku. Ja to Že chcem bych si teraz šel taky 100%. udělat míchaný vajíčka. Ne, já jsem, mě přišla chuť. Presne som išiel povedať. Ty vole. Tak jelikož mu to trvá 100 hodin, tak jako ty. Ej, teďko slyšíš to úplně? Čo tam fapuješ? Slyšíš to? To je úplně ty vajíčka, vole, teďko úplně. Jasný, tvoje vajíčka. Áno, vajíčka počujeme. Tak. Já počkat, nic víc teda? No a jenom vezmi lžíci a žereš. Chleba, máslo. On sa ťa ešte opýta akú lyžicu a ako to máš hrať. Ja sa stavím vždy, lebo... Venku zase prší do hajzlu. U nás taky. Jo, Jumbo, dobrý. Se vyznáš. Ne, to jsem jen takhle na strejdovi Googleovi, víš co? Ne. Ej, já si to jdu teda, vole, naložit na ten talířek. Ne, já to chci vyfotit, ty gay. Kámo, Tak to já si ještě naložím nemůžeš mít. Nafotím na talířku. Na talířku. Tyhle, teď si udělal kotel a ještě vezmeš talířek, jo. Ty pičo, je to je furt úplně to mastný. No to mi poser. Odfot to, prosím ťa, odfot to. Hej, ne? Já jsem to mastný nechal jakože na pánvičce, ale vole. A nebo víš si co? Dúfam, že to masné myslí vajíčka. doufám, že jsi s tím míchal a nemáš to ze spoda připálený, vole. Ale nemám, vole, to se neboj. Hele, No u tebe? Jumbo, Foť řekni to, mu. foť to. Jo. Jumbo, hele, řekni mu. Tak víš ty co, vem to, hoď to do koše a znovu a jedem. Ty vole. To seru, vole. To ne, to spíš, tyhle mi řekni, kde bydlíš a já ti to dojdu. Jo, kde Ty bydlíš? vole. No, ej, tak Bydlí- já to jdu ochutnat, moment. Nepriznávaj sa, nahrávam. Já vím, kde bydlí, víš, kde bydlí? Doma? Kde? Doma. Nic mi to říkal, kde bydlíš, ne? No tak povídej. Že já už to nevím. No, vole. Ty zase Někde- vole. Někde, počkej, někde v Brně, někde tam u Brna. A ty Někde tam, Ty jsi posral, ne, ty vole. V Brně, vole. Tak Taká na druhým- prdel. tak někde v Moravě. No na Moravě, no, ne v Moravě. No, však říkám někde na Moravě, jaký jsem frajer. No čo, dostaneme tú fotku? Jo. Jo, počkej, já ti to pošlu.
Dělej, nech Počkej, nám to počujem, sežere. že už žereš. Je to jedle, neodpadávaš, netočí sa ti hlava, všetko je v pohode? No jakože, je to jenom trošku slančí, ale jinak je to v pohodě. Však to je špetka, nie 2,5 špetky, vieš to. Tak hej, počkej, vole. Kámo, už beru ten mobil, vole. Jo. Ale já ti to asi pošlu až potom, já se chci nejdřív nažrat, vole, dokud je to teplý. Smůla. Máš mikrovlnku nebo topení? Ty vole. Nebo horkej dech, zapalovač, co já vím. Ty, ale to vypadá fakt celkem hnusně, vole. Jumbo to nemohl ani slyšet už. Jumbo sa radšej mutol. Jo. Ja zastavím nahrávanie, idem z toho spraviť video a hodím to na YouTube. A No, pak mi pošli to. Jasno. Link. Lebo ako El Sabanero to robí vajíčka. Alebo ako admin Jailbreak Gamesites robí vajíčka. A to jsme ho měli u toho nahrávat, jakože fakt jako video. Počkat, ty to někam dát, jsem tu mluvil sprostě. To je pekné, ale ja No už přijdeš mám oprava, vole.